Dobrý den. Už jsme tu. Hej, nevíc, já udělám parodii na to. Blair Witch. Ztratili jsme se v lese. Všude nás honí malý hobbit. Blair. Co to bylo? Ah, je to tam. Kde je? Zaprší, co si mé bolestně dá, já nejubu.
Ty se jmenuje. Vypadají trosky. Hrad trosky. My jsme kaleli do pěti. Přiznej se na kameru, ano. To se mě říká. Já jsem to slyšel už. Jsme kaleli do pěti. A na kameru. Já nemůžu. Já nechci, tady je od světla. Tady byli jsme šli spát, prosím. Vy máte manželské přímo. No. Aby jsme se našli. Ty vole, tohle ty máš banán. Dobře, ty jaký ohnutý ještě. Vlastně jsme si u toho řekli, že do toho půjdeme a já to myslel vážně, ty jsi se udělal prdel. Měli jsme to připravit, čekal jsem obránu, ale podrazila za to půjdeš pán. Aby se jí...